Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás Oběrazy, malebné obci ležící 5 km od Jičína, na pomezí dvou turisticky atraktivních oblastí, Českého ráje a Krkonoš. Ale dnes jsme tu kvůli téhle nemovitosti, rodinnému domu s číslem popisným. Pojďte se na něj podívat. Leží na pozemku o velikosti 733 metrů čtverečních, na kterém najdete vlastní vrtanou studnu, stodolu a pergolu. Těšit se můžete z podlahové plochy, která vám nabídne krásných 102 metrů čtverečních a dispozici 4KK. Jak můžete vidět, dům je v dobrém technickém stavu a proběhla zde i částečná rekonstrukce. Byla vyměněna elektřina, udělané nové stropy, krbová kamna, podlahy a tak dále. Dům leží na opravdu krásném a klidném místě, proto kromě trvalého užívání vám může posloužit jako krásná chalupa. Veškerou občanskou vybavenost najdete v nedalekém Jičíně, ve kterém jste autem doslova za pár minut. Pokud vás dům zaujal a budete se sem chtít podívat osobně, stačí mi zavolat a domluvíme se na prohlídce. Já se jmenuji Petr Ivanko, jsem realitní makléř a budu se těšit na setkání s vámi. Mějte se moc hezky.